Takže dnes to ještě bylo na tři, ale i tak. Raz, je to klíč. Já bych se taky nezůstala, upravíme vždycky stojáme. A všechno nastoupili. Moravcová, Ivana. Takže všechno je připravená, Ivana Moravcová. 90 kg ve své přední pokusu. Upozorňuji závodníky druhé skupiny, že mají poslední minutu na změnu základních pokusů. Takže opět asi závodnice, ale hodnotný pokus. 95 kg. 95.